Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 9. 18. 4. 56. 69. 46. 55. 50. 41. 6. 10. 61, 34, 59, 27, 49, 77, 16, 42 a číslo 38. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 7, 5, 9, 7 a 2. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.